Přátelé, vítám vás u nové epizody Crusader Kings. No, jak můžete vidět, České království je na tom dobře. Stala se z něho taková malá velmoc střední Evropy. No ale teď bychom si měli na rovinu říci, že není příliš hezké, jak nám do střední Evropy pronikají i Byzantinci. Dokonce bych řekl, že to vede k tomu, že bychom se měli co nejvíce zblížit s Uherskem. Nebo s říší. Jenže ani jedni nás nemají příliš v lásce. Možná jsem blázen, co tu dělá tato armáda? To jsme sem poslali? Jo, to je ta, co byla poražená v bitvě, že jo? Jasně. No jo, to pak dává smysl trošku. Tak. Dobře, Nory chceme porazit. Nebo nechceme, nebo je nám to ve finále jedno. O co vlastně se válčí? Jo, aha, no to ne, to nechcem. Naše pomořanské spojence si chceme nechat. Takže, Norové musí být poraženi. A už to nebudeme dělat polovičatě. Ale pořádně. Jo, dobře. Dobře, no tak se nezblázní ženská. Tak. Jejda, tohle mě vždycky naštve. Co se dá dělat? Dobře, už bojujeme lépe. Tak. Výborně, tady už jsme vyhráli. Jdeme se podívat do Norska. Jdeme na výpravu. Tak, za dobrodružstvím. A, heleme se, náš dvorní lékař je tady Žid Nehemiáš. No tak jo, tak mu dáme peníze, aby se vzdělával. Protože to je přeci jen vždycky fajn. Tak, norská armáda bude snad znovu poražena. Taky že jo. A myslím, že do Norska bez potíží dojdeme a válku tam ukončíme. Wow. Teda kluci severský. Máte tu dost chudo mezi náma. No a válka je hotová, prosím. Tak, když už nic, dostali jsme z toho aspoň prestiž. Tak, jo. Jo, manželka nám za chvilku doroste, což je fajn. Ani by nemusela být úplně špatná, mimochodem. Jak tak na ní koukám, docela to jde. Tak, město u Hradce propustíme. Já přemýšlím, jestli všechny tyhle věci nebyly už postaveny, jestli to třeba nezničil mor, ale nejsem si jistý. Jo, tak. Super. Aha, manželství, princesna Helvia a Radbot Spravedlivý. Ano, prosím. No a popravdě peněz máme dost, vememe si prestiž. Tak, dvě frakce. Jednu klasicky vedou Rakušani. Ale věřím, že tý nějak zabráníme nakonec. Jo, ty bys chtěl být v radě, že jo? Co jako Stewart? Hrabiš je lepší. Tebe snad nějak vyklidníme. Ty umřeš možná, dobrý. Tak jo, seš nemocná, to je fajn. Ach jo. Na to, že je Radbot spravedlivý, tak je taky pěkný parchant. Tak, manželko, tady máš trochu peněz jako dárek na uvítanou v Čechách a s trochou štěstí bys nám mohla povít nějaký ty děti. Violi si nevšímej. Tyjo, Martin odmítnul naši žádost o to, aby přestal intrikovat. No tak ještě uvidíme. No nic, no tak Nehemiášova lékařská kniha nebyla moc úspěšná. Ale to nevadí, hlavně, že se nám trošičku zlepšil. Tak jo, tak zkusíme ještě jednou ukecat Ostřihomku. Jo, ta už je v pohodě. Dobře, Martine, ty bys mohl být teoreticky poradce. Tady místo Jaroslava. Ale Jaroslav nám dluží, takže... Jako... Ach jo. No dobře, tak tady musíme počkat. Tak jo.
Další peníze každopádně využijeme na to, že postavíme, víte co, rozšíříme hrady všude. To bude velký cíl Radbotovy vlády. To zvýší naši vojenskou připravenost. Dokonce bych si troufl říct, že o hodně. A podívejte se na to, o to musíme. Praha sice možná je lepší, ale máme co napravovat. Takže, v Praze uděláme větší kasárna, tím začneme. Jo, super, manželka je těhotná. Pardon. Mohli bychom teoreticky Martinovi sebrat jeho titul. Máme na něj nárok. No a komu bychom to pak dali, to mi řekněte. To je dost jako velká otázka teďka. No, leda tak nikomu, že jo. Dobře, zkusíme tam Martina nechat a v případě nutnosti s ním něco podniknem. Našetříme peníze zase a ono to půjde. A podívejte, můžeme ho uvěznit. Jdem na to. No dobře, no tak. Dobře, úplně to zatčení nevyšlo, ale troufnu si říct, že Rakušáci mají problém. Tak, Konstancie se nám naprosto vyklidnila na chvíli. A rakouské Přemyslovce můžeme zase jednou porazit. Konec konců řekl bych, že to je už takový koníček v dějinách českých zemí porážet rakouské Přemyslovce. Ve chvíli, kdy se objeví nějaká možnost je porazit. Tak, jasně. V pořádku, Vídeň si vememe stečí, to není problém. To nám tady nikdo nedělá, žádný potíže. Narodil se nám syn. Výborně. A pojmenujeme ho Václav. Tak. A jak ho budeme vzdělávat? Já bych řekl, že k povinnostem. To je něco, co si myslím, že by Radbot udělal. Že by svému synovi neustále ponoukal, že jeho vládcovské povinnosti jsou svaté a musí se jimi řídit. Tak, vememe tady steč. Ještě vememe stečí Znojmo, tam je docela malá posádka teď. Takže by to nemusel být problém nutně. Aha, jo, o hostiny se bude stát Ludbert, Olof, Václav z Nitry a velitelem uděláme Vojtěcha. Tak. Nedáš alianci císaři? Wow, podívejte se na to. Francouzi se tady strašně rozlezli teď. Což pro nás není nutně to nejhorší. Ale bylo by strašně fajn, kdyby jsme se s nima udobřili. Koukám, že Přemyslovská dynastie nevydržela příliš dlouho. Ve Španělsku vlastně jenom tady Konstanc chvíli vládla, pak umřela na mor. Jo, ne na mor. Na spalničky, no dobře. No tak, lepší než nic. Tak, tady to vememe stečí. Výborně. A Martine, sorry. Neměl jsi to zkoušet, neměl jsi tady dělat bordel. Hned by to bylo lepší. Tak, co s tebou uděláme, no? Chlapče, chlapče, proč ty to děláš? Víš co? Seberem ti pasov. Tím tě dost oslabíme. Počítám, že nic dalšího už nemůžeme. Jasně, tím bychom všechny naštvali. A pasov dáme někomu od dvora. Abyste byl tak silný. Třeba tady ojíř. Ten vypadá dobře, ten je naprosto neschopný. Tak, vem si pasov. Výborně. A chvilku budeš naším vazalem. Časem tě vrátíme Rakousku, ale teď ne. A Opole si ještě chvíli necháme, aby jsme Václava pokud možno nějak dobře zasnoubili. Tak, nemáme kam spěchat. Jo, strýčku Martine, ty žádáš o lepší ubytování. No, tos možná neměl být parchant a bojovat proti koruně. Protože jsme spravedliví, tak tě sice nepošleme do hladomorny, ale necháme tě v celé. A výborně, další dcera, mladá, bohužel je nemocná. Oh, shit. Jo, to je s naší milenkou. No. Odmítne mi. Tak, ale snad ji Nehemiáš nějakým způsobem vyléčí, protože zase nechceme, aby úplně umřela chudák holka.
Výborně. Tak, nechceme si to rozházet s manželkou, chápete? Wow. No jo, to je nepříjemný. Poměrně. Rozejdeme se z ní. Sorry. A víš co? Opust dvůr. Tak jo, odejdi si do Těšína. Ale tato je samozřejmě naše, to je v pohodě. To je předmanželský. Tak. No, víte co, myslím, že ano. Radbot je přesně ten, co si tu pauzu od vlády dá, i když mu to teda moc nepomohlo. Stresu se nám nezbavil. Tak. Lékař nám radil, ale dobře. Turnaj uspořádáme. Tak jo. A tím oslavíme konec moru a vůbec všechny ty dobré věci, které říši v posledních letech potkali. Ota nás chce přilákat ke katarství. Ne. To ne, Oto. Ale že seš to ty. Tak, změň víru a můžeš se vrátit do rady. Tak, výborně. Hodnej Ota. No, buď rád, že jsme ti tak pomohli. Mohl jsi tam sedět dost dlouho. Jen co je pravda. Výborně, za chvilku nám... to si uděláme. Oh no. Ježišmarja, Václav zahynul. Na turnaji. No budíš, ani jsme ho neznali. Hans von Sankt-Pölten byl třetí. Theodorich byl druhý. A hele, Božidar byl první. Výborně, no tomu přeju. Božidar byl genius. Co mi tady uniklo? Nebo máme teď dva Božidary? Ne, nemáme. No dobře, tak to nebudem zatím tak tolik řešit. A místo toho... Jo, ještě nevyhlásíme válku, až za chvilku. Tak, jo. Tohle by bylo fajn už mít. Ale koukám, že moc to nejde. Potřebujeme lepšího. Mnohem lepšího kancléře. Co bychom mohli Ludbertovi dát za místo? Poradce. To bychom mohli. Jo. Takže, Ludberte, sorry, že ti teďka vykopnem. Ale teď vykopnem tady Jaroslava. A to místo dostaneš ty. Nebo ne? A proč pak tam nemůžeme Ludberta dát? Já myslím, že bychom měli moc. Fakt ne? To je sranda. To je dost špatný, no dobře, no. A co jiného by mohl dělat? Stevarda, no. Spovědníka nám asi dělat nebude, blbý. No nic, no, asi proti nám jednu chvíli povstane. To bylo dost zbytečný, teda. Ale což, máme 14. století, tak aspoň se nám něco stalo. Když máme taky takových peněz, tak bychom si mohli vést kampaň za našeho kardinála, aby byl zvolen papežem. Nebo respektive, aby jsme měli dalšího kardinála, ale teda koukám, že to chce těžký prachy. Tak co? Oh no. Má to pro nás vůbec cenu? Skoro bych řekl, že ani ne. Víte co? Ne. Tohle byl vysloveně blbej nápad. Nemá cenu se hrabat do papežské politiky, když můžeme zvelebovat zemi. To si myslím, že je Radbotův přístup. Tak. Uděláme město na Litoměřicku. To by nám zas mohlo dát nějaké ty peníze. A pak se pohneme dál. Jo, když už máme novýho kancléře, tak pokud možno bychom chtěli to Těšínsko. Jo, Violo, uč se diplomaci, to budeš v životě potřebovat. O, podívejte se na to, Václav se dobře vzdělává. Co nějaký další dítě, manželko? Co ty na to? Jo, koukám, že potřebujeme nového lékaře. Žid nám umřel. Škoda ho.
No, OTA není špatný, ale nevím. Tak jo. Tak uděláme lékaře z OTY. Konec konců, jak říkám, není špatný, takže to není nic kritického. A dají-li bohové, tak z toho nechcípnem. Tak, co, ještě nějaký dítě? Nedáš nám Helvio? Helviva? To je jméno. Dobře. Co pak? Ježíš Maria, no tak, ale jo. Pomořanci tvrdili, že prej piráti, co platíme, napadali jejich pobřeží, ale to my neplatíme, ale uklidnili jsme je. Tak jo, jasně. Radbot je spíše střídmý člověk. Co pak? No to teda nedostaneš. Litoměřice. Ty jeden boží dare. V žádném případě. Nevidím jediný důvod. A podívejte. Zdá se, že jsme se doslechli o cestách Marca Pola, který popisuje vzdálené země Kataj a Manji. Hezký příběh, ale asi pro nás nebude zas tak zásadní. Tak. Výborně, Helvivé zase těhotná. To je super. Potřebujeme nového kaplana, což znamená, že potřebujeme nového léčitele. Dobře. Zkusíme nějakýho někde najít. Tak, a případně jmenujeme někoho z místních. Soběslav. Jo, toho chcem. Za to zlato to stojí. To je právě na vyhlášeného lékaře, ale je mu teda 70. Takže si úplně nejsem jistý, že bude tak úžasný. A zdá se, že ten sedlák, jak jsme ho tehdy pustili, tak fakt byl vrah, no nic. Tak, manželce koupíme velikého černého koně. Hned nás má trošičku radši. Zapomněla na tu nepříjemnou věc s naším podváděním. No a Radbot se z toho zbavil stresu, když je vztah s manželkou zase o tolik lepší. Tak, mohli bychom za nabité peníze postavit něco dalšího, třeba na Hradecku hrad, co vy na to, aby jsme měli víc vojáků. Tak jo, na Hradecku postavíme hrad, vím, že to není úplně ta nejlepší strategie stavit hrady, ale proč ne, aspoň jeden. Tak podívejte se na ty prachy, co vyděláváme, 36 měsíce, dcera Jitka, no a je nemocná, budiš. Když to přežije, tak se určitě bude k něčemu hodit. Aliance s Dánskem nebo s Litvou? No to je snad jasný, s Litvou. Tak, Soběslav snad Jitku zachrání. Výborně, s Litvou se nám hnedka zlepšily vztahy. Jo, pomůžeme samozřejmě ve válce pomořancům, proč by ne? Sakra, ta léčba nevyšla. Snad to Jitka přežije. Doufejme, docela jí potřebujeme. Sakra, komu jsme to teda dali? Komu jsme to Jitku dali? Jo, to je revolta, Ježíš Maria, proč jsem se na to nepodíval? No, tak jako konec konců. Nemůžeme mám jít na pomoc? Nemůžeme. Tak nic. Ježíš Maria, Mecklenburg je nějaký silnej. To kdybych věděl, tak jim nepomůžem. No nic, no už je pozdě. Už je pozdě a přeci jen, Radbot je jeden z mála přemyslovských králů, který ctí své závazky. Takže do války vytáhneme. Tak, v Litoměřicích máme Ústí. Hned ho propustíme. A kdo bude Stevard? Jako Ludbert není nejlepší, ale asi toho využijem. Tam ty nebyly zas o tolik lepší, takže to, že bude Ludbert loajálnější, se nám určitě vyplatí. Tak jo, bezvadný. Víceméně jsme v pozici, kdy můžeme zaútočit. Doufejme, že bitvu vyhrajeme, zatím to vypadá docela dobře. Výborně, dokonce jsme zajali tady Jaroslava z Vismaru. Rovnou ho prodáme, respektive zaplatí si výkupné hezky. A vememe strčí Mecklenburg, ať ta válka netrvá zbytečně dlouho. Tak, koho ještě máme? Martina, ty ne. Martine, ty jsi zrádce koruny, ty tam budeš sedět chvíli. Ježišmarja, Václav dělá bordel s vojákama, no dobře.
tak toho musíme propustit. Jako nemám z toho radost, protože byl to jeden z našich spojenců v radě. Ale pozici maršála teď dostane Dietrich. Tak, ale nebudeme tě, Václave, zavírat, to se nemusíš bát. To je zas možná trošičku přehnaný. Výborně. A myslím si, že můžeme zaútočit, bezvadný. Tak a zbytek, ať si teda kluci pomořanský doobléhají, my se tady ještě jednou podíváme na Mecklenburskou armádu. A tím máme víceméně naši účast ve válce hotovou. Mhm. Tak, tak, kluci. Neutečete. Výborně. Výborně, myslím, že tady můžeme v klidu skončit. Tak, účast ve válce jsme si odbili. Pomohli jsme našim spojencům, Vincentovi Pomořanskému a jeho budoucí manželce Viole. A já se s vámi, přátelé, loučím. Uvidíme se dozajista u další epizody ze 14.